Obec Křižánky se nachází na pomezí kraje Vysočina a Pardubického kraje. Místní agendu 21 realizuje již od roku 2006. Přestože má pouhých 400 obyvatel, postoupila v roce 2020 do nejvyšší kategorie A a je tak první malou obcí v České republice, která dosáhla tohoto významného úspěchu. Stalo se tak především díky excelentnímu přístupu Křižánek k oblasti sociálního prostředí. Nadstandardní hodnocení však obec získala i v ostatních tématech. Za inspirací se chodí většinou do větších měst, ale Křižánky ukazují, že inspirovat a učit se můžeme u těch menších. Mají tam skvělou péči o své starší občany, ale zaměřují se i na osoby v bytové nouzi a poskytují jim sociální bydlení. Křižánky jsou ve velice atraktivním místě a mnoho lidí z velkých měst má snahu si zakoupit svoji nemovitost na individuální rekreaci, ale bohužel zároveň vytlačují zájemce o bydlení trvalé. My se snažíme to vykupovat staré, nevyužívané nemovitosti většinou ve špatném stavu. Tyto nemovitosti opravujeme a stavíme zde byty, ať už v kategorii sociálního bydlení nebo v kategorii dostupného bydlení. Křižánky také vynakládají nemalé úsilí k udržení vlastní mateřské a základní školy, kterou navštěvuje více než 30 dětí. Pro obyvatele seniory pak obec pravidelně organizuje přednášky v rámci Univerzity třetího věku. Místní agenda 21 pro nás byla programem pro záchranu naší obce, externí hodnotitelé. Zhodnotili 11 oblastí a vlastně dneska máme zpracovanou od 33 odborníků analýzu rozvoje a vůbec stávajícího stavu naší obce. Obec aktivně podporuje kulturní život a komunitní setkávání. Důkazem je právě dokončené kulturní centrum Stodola nebo zapojení místních podnikatelů do společných projektů. Jedním z nich jsou například Křižánecké koruny. Křižánecká koruna je lokální měna, která platí tady u nás na Křižánkách v katastru obce. Dá se s ní platit v několika místních podnicích. Naším specifikem jsou naše unikátní výrobky. Zároveň tady máme i malou cukrárnu a pekárnu. Kromě perníčků, kterých vyrábíme několik druhů, tak vyrábíme ještě perníkové milovské pralinky. Křižánky se díky zodpovědnému a kreativnímu přístupu vedení obce nejen k oblastem sociálního a kulturního prostředí staly premiantem místní agendy 21 a postup do kategorie A si tak plně zaslouží.